Ahoj děti, podíváme se na stranu 19, geometrická tělesa, krychle kvádr, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou na obrázku znázorněny vrcholy, stěny nebo hrany krychle. Správnou možnost označte křížkem. Co vidím? Tady vidím bod a takovýto bod se na krychli nazývá vrchol. Výborně, zeleně zasvítilo. Jedeme dál. Červeně znázorněný. To už není bod, to je vlastně spojnice bodů. To je úsečka, která spojuje dva vrcholy. Takže to už je hrana. Výborně. Tak tohle není ani bod. Body jsou tady. Ty jsou spojeny hranami, a když to vybarvíme, Mezi tím tak dostáváme plochu. Tady v tom případě plochu, kterou zabírá čtverec. A to už je celá stěna toho, této krychle. No a tady máme jednu takovou zadní, co? Stěnu? Ne, je to spojnice dvou vrcholů, taková úsečka, čili to je hrana. Takže v tomhle cvičení jsem si připomněl vrchol, hranu a stěnu.